Best for Soil. Půdní organická hmota. Zdravím, jmenuji se Alfred Grant. Toto video Best for Soil poskytuje úvod k tématu půdní organické hmoty, jaké má výhody a jak lze chránit a zvyšovat půdní organickou hmotu na vašich pozemcích. Na konci videa najdete dodatečné informace o těchto tématech. Podívejte se také na další videa Best for Soil. O kompostu. A dalších tématech souvisejících se zdravím půdy. Původní organická hmota se skládá převážně z uhlíku, je utvářena z rostlinných a živočišných zbytků v různých fázích rozkladu, které se nacházejí v půdě. Ve většině evropských půd dosahuje obsah půdní organické hmoty od 1 do 6 Čím chladnější je klima a půda, tím více organické půdy lze nalézt. Proto jsou v severní Evropě uloženy vyšší úrovně organických látek v půdě než v jižní Evropě. Půdní organická hmota má stěžejní dopad na fyzikální, chemické a biologické vlastnosti půdy a tedy i na různé funkce půdy. Vzhledem k těmto skutečnostem hraje organická půda důležitou roli pro půdu, zemědělce, Společnost, životní prostředí i klima. Jednou z výhod zlepšující fyzikální vlastnosti půdy je zvýšená stabilita půdních agregátů, které zabraňují utužování půdy, zlepšují vsakování vody, porovitost půdy a proudění vzduchu. Zvýšením obsahu organických látek v půdě se také zlepší schopnost půdy zadržovat vodu. Tyto vlastnosti jsou nesmírně důležité, pokud vezmeme v úvahu rostoucí výskyt nepříznivých povětrnostních podmínek a měnícího se klimatu. Výhodou zvyšování obsahu půdní organické hmoty je v rámci chemických vlastností půdy vyšší schopnost výměny kationtů, což je schopnost půdy vázat a ukládat důležité živiny. Obecně to vede ke zvýšené schopnosti dodávat živiny rostlinám. Jednou z nejdůležitějších vlastností půdní organické hmoty je to, jednou z nejdůležitějších vlastností půdní organické hmoty je to, že podporuje půdní organismy, z čehož v konečném důsledku těží zemědělec. Organická hmota je potravou pro mikroby, tím způsobuje zvýšení jejich mikrobiální aktivity. Která je nejdůležitější pro kontrolu chorob přenášených v půdě. Organická půda je také prostředím, které pomáhá zvyšovat diverzitu půdních mikrobů. Vliv půdní organické hmoty na různé vlastnosti půdy má za následek snížení úrovně stresu rostlin, zvýšenou schopnost půdy tlumit narušení a plnit různé funkce půdy i za obtížných podmínek, jako jsou sucho, silné dešťové události a tak dále. Kromě všech fyzikálních, chemických a biologických účinků může zvyšující se obsah organické hmoty v půdě přispívat ke zmírnění dopadů změny klimatu a zvyšuje schopnost půd vázat uhlík. Které metody jsou tedy považovány za nejúčinnější proto, aby se nejen zabránilo poklesu obsahu organické hmoty v půdě, ale naopak, aby se její obsah udržoval nebo dokonce zvyšoval. Jak můžeme nejen chránit stávající úrovně organických látek v půdě, ale také navyšovat jejich obsah? Než budeme pokračovat, můžete si v tabulkách pro výpočet bilance půdní organické hmoty vytvořit svůj pán. Navrhnout ji můžete pomocí praktického přehledu Best for Soil. V zásadě existují tři typy půdní organické hmoty: snadno rozpustná, stabilní a středně stabilní organická hmota. Každý typ má své vlastní funkce, z nichž všechny jsou důležité. Pokud máme zájem o půdní organickou hmotu, je snažší chránit stávající půdní organickou hmotu, než vytvořit novou půdní organickou hmotu. Při kultivaci je kyslík inkorporován do půdy a je urychlována mikrobiální aktivita. Mikroby se živí organickou hmotou a uvolňují oxid uhličitý do vzduchu. Ačkoliv je to součást přirozeného cyklu a důležitý zdroj pro rostliny, nadměrné provádění kultivace není nutné a může vést ke snížení úrovně organických látek v půdě. Dalším způsobem, jak můžeme ztrácet půdní organickou hmotu, je eroze, kdy je horní vrstva půdy odnesena spole větrem a vodou a sní i značné množství půdní organické hmoty. Také odstranění všech posklizňových zbytků spole má vliv na ztrátu půdní organické hmoty, protože chrání půdu před erozí a poskytuje půdě čerstvou organickou hmotu. Proto je omezování kultivace, snižování eroze půdy a navracení posklizňových zbytků na pole důležité pro udržování obsahu organických látek v půdě a zamezení jejich ztrát. Je několik metod, které mohou pomoci zvýšit množství půdní organické hmoty v našich polích. Jednou z nejlepších metod je udržovat povrch půdy pokrytý porostem. Toho lze dosáhnout různorodým střídáním plodin a využíváním směsí krycích plodin. Pokud je to možné, víceleté pícniny, jako je jetel a vojtěžka, nebo směsi trávy slouží nejlépe pro zvyšování nebo udržování obsahu organické hmoty v půdě. Dalším způsobem je aplikace organické hmoty na pole. Lze použít kompost, vyzrálý hnůj, organická hnojiva a půdní přípravky, ale také modernější způsoby, jako je biouhel. Může mít významný a rychlý dopad na zvyšování organické hmoty v půdách. Biouhel je uhlí vyráběné pyrolízou organických odpadů. Je bohatý na uhlík a stabilní v půdě, kde zůstává po staletí nedotčený. Chov hospodářských zvířat pro spásání meziplodin nebo výsletých pícnin také pomáhá ke zvýšení úrovně organických látek v půdě. Vezměte v úvahu, jaké si vyberete zdroje. Rozmanité zdroje a dokonce i plodiny ovlivňují složení organické hmoty odlišně. Například výběrem dřevnatých nebo nedřevnatých rostlin můžete buď zvýšit obsah snadno rozpustných, Nepostavilných organických látek. Zvyšování úrovně organických látek v půdě je dlouhodobý proces, který vyžaduje značné množství vědomostí a zkušeností. Pokud se chcete dozvědět více informací, můžete se podívat na webovou stránku Best for Soil, kde najdete dodatečné zdroje a podrobnější informace v našich přehledech.